スラム的な滝。ああ、そうだよ。Claudia Schiffer a Sofia Loren. Claudia Schiffer. Schiffer. Claudia Schiffer. Gabi. Ahoj, Gabiko. Jo, jo, na plave, moja láska. Mami. Já si musím to želím oči pod vodou. Pak to dávej na Mauso, oh, foi mais que foi. Tem por que virei. Oi, Crasco. Ah, oi. Dáši. Miluško, ahoj. To nejde ka doma. Moja popeda. No co je? No kam si přišla na návštěvu? Jo, ty si přišla na narození. No, super. Takže doma, děkujeme. Nedále je hodovnice být. Čau, čau. Čau, kamaráde. Ale jenom
10 je straniče. Na to. 70. Řekni to mamce, říká nebo, Leo, pojďte už psát. Pojďte psát už. Na co chceš psát? No pusti někdo happy, co? Čo? Váš to tam dušané? Tam je, když napíšeš Happy Birthday Patrik, tak to říká i jeho jméno. Fakt? Jo. Počkej. Zas moje dcera. Happy Birthday Patrik. To je Happy Molly, to ne. Jo, tam je celý to napíš, Happy Birthday Patrik. Co to je? Podívej se. Co to je? Ještě něco tam je. Paťo, to druhý. Ne, toto. To třetí. Ty máš chuťák, Paťo. Teď je Denisi poděkuj a Strejdovi Robovi, jo? Jo. Já ti rovnou popřeju. Já vás předbíhám, dětičky. Já ti přeji všechno jenom to nejkrásnější do života. Ať jsi požehnaný, ať jsi šťastný, ať jsi zdravý, ať děláš radost, ať tě mamka s taťkou poslouchají. Ať máš ve škole samý děti. Ať máš nějakou hezkou holku. Tak to vůbec. Tak to vůbec, on má tedy. Ty, já mám Gabinu. A teď to vyšleš auto. Babička. Tak,
Dětičky, když jste popřáli, tak běžte trošku dál, jo? A to je to, že... To si drž. Paťko, jdi jsi do kapsy, jo? Gabi, pojď to potřebujeme. Nejlepší. Gabi. Paťko, co to je? Podívej se. Ale ještě, co tam je? Podívej se, co to je? Rozdělej to. Cože? To je můj merč. Ty máš merč? Lásko, i strejdovi poděkuj. Pepovi, jo? Marečku, lásko, pojď tady, jo? Dej to do toho a dej to na bok, tak. Co to ty trička, co ti ukazovala? On to pozná, ty značky, neboj se. Tak to máš ještě nějaký. Lásko, nech si to v tašce, pak si to vybereš, jo? Poděkuj a nech si to v tašce, jo? Potom, Lásko. No, jamu! A tak ať se podívá. Máš tam ještě jedno tričko, jo? Fakt? Jo. A má rád strašně on. Takže si je tak. Jej, mama. Hej, joj. Tak. Teď jde strejda Honza. Ona se stýdí. Lásko, podívej se, jestli chceš rychle, jo? Tak ty budeš být plná, Paťo. A já ti přeju tu vnoučku, že a ti přeju hlavně hodně zdraví, štěstí. Přeju ti, aby si byl úspěšný, aby si byl ve škole nejlepší, jako to je. A přeju ti, aby se ti všechno dařilo a aby si milová pana Ježíška. A aby jsme spolu byli na pořad. A ještě natáčet, tak to děcka, já nemůžu natáčet, můžete se trošku poslat. Ale pojď. Děkuji. Leo, pozor, jo, potom. Hey. Padrička,
Dobrý, lásko. Lásko, polož si, potom si prohlíme. Ja ti to, vieš, tak decka trošku dal. Lepšie to je, Lasko. Tak by sa rýchle, no? Pořádne to rozdené, tak by sa máš Klaudiu šifoner? Prosím? Deptam, jo? Právě jsem chtěl ti... Klaudia šifoner, mi řekla. Jošek, já nemůžu z ní odčít. To víš, ty to máte v rodině, jakože. Hodně štěstí, zdraví, lásky. Ale se líbí to, že v dnešní době to je špatné. Mám děla, dávaj. Schovej si to, Kaťu. No, Marilyn Monroe. Už Marilyn Monroe. Každou chvilku si mě, jo. Tak jo, tak je taky, ale pár ruků si mohla sundat. Tak dobře, počkej. Zalepili. Dobře, že to uděláme. Jo, jo. Pojď mu popřáli doma, víš? No to nevadí, ale... Všichni? Děkuju všem! Ba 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 ba.
Kde si máš takovou možnost, že jsem to teď dělá jenom malkovi. Já jim moje oči. A tady, tady, kde je ručička, Ruska, Maša, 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 Ruska, Maša,
Vai estar presente onde for. Dança sal e mar, guabaré mora. Mão faz ter e comprar. Lamba eu estarei ao lembrar de amor. Dia o estande foi. Mirko, čo chcem? Ješ, to je ťažký. Rozehranou, nasledanou.
začít? Jsme všichni? Zvládnu dneska i bez mikrofonu. Krásný dobrý den, milé děti, dámy a pánové. Ahoj! Ahoj! Dovolte mi ještě předtím, než se vám nesmazatelně vrhnu do paměti, abych se vám představil. Já jsem jmenuji Standa Jílek a schválně, jestli už někdo z vás poznal, kdo já jsem? Já! Kozáník! Kozáník! Pořádně na hlas? Kozáník! Komíník? Kozáník! Komíník, Harry Potter! Jak jste to poznali, kamarádi? Jak jste to poznali? A jak jste to poznal? Protože nám to řekla teta. Proto někdo práte to, vy jste to práskla. Tak která teta to řekla? Ano, teta to řekla, že tady bude kouzelník. A holky, kluci, máte rádi kouzla? To bylo slabý. Máte rádi kouzla? Tak vzhledem k tomu, že to práskla teta, tak já ji teď přeříznu. Pojďte prosím vás ke mně, moje první asistentka, zatleskáme! Otečka, vy už to to někdy dělala, ne? Podívejte se, vám to závidí paní hnedka tady. Tíně! No, tak možná za chvíli taky bude tíně kouzlit s kouzelníkem. Holky, kluce, každý správný kouzelník potřebuje... Peníze! Holku! To je možný. Co ještě? Holku, ano, to máme tady, holku krásnou. Kouzelnickou holku. Samozřejmě, a ještě tady máme? Teploměr. Můžete říct nahlas? Karty. Balíček karet. Pan ano, tamhle je jasný pokrový hráč. Balíček karet, prosím nás. Řekněte jenom, že každá, i kdyby nebyla, tak každá karta je jiná. Ano, je každá karta. No, už byste mohla asistovat kouzelníkovi. Každá karta je stejná. Není. Tak a já teďka tamhle vzadu pán nedůvěřivý Jaroslávek. Jaroslávek. Nemám rád kouzelníky, ano. Pojďte dál, my na vás čekáme, přátelé, pojďte. To bylo kouzlo, to přijde. To bylo kouzlo. Pojď zapiskáme na větší kozící. Tak, podívejte se, a to je skvělá asistentka. Tak, pojďte ještě sem. Prosím nás, vytáhněte jednu červenou kartu, která se vám bude mít. Myslel jsem si to. Fixka. A na tu kartu napište, klidně můžete využít stoleček, vaše telefonní číslo. A dobře, tak počkejte, napište tam. Už začínám. Jo, už začínáte. Tak ho tam napište a pak tam... 158? A ještě tam napište vaše jméno, prosím vás, abych... Věděl, kam příště to. A fixku můžete nechat... Irma! Můžete nechat otevřenou fixku. Tak, pojďte dopředu. Tak, můžu s dovolením ukázat vaši kartu? S dovolením ukážeme kartu? Foukněte? Foukat, ne prskat? Tak. Super. A bojíte se? No, prosím. Nebojte, mně se nic nestane. Tak, dělejte jenom to, co vám řeknu. Pojďte se takhle postavit proti mně. Tak. Vy tady máte manžela, vidíte? To je kouzlo pro nějak dělaný. Na malou chvíli, ale velmi pevně, stiskněte a držte, prosím vás, tu kartu mezi zuby. Tak, 16 minut. 16 minut. Přátelé, já si taky vezmu kartu. Že co? Fixku. Čukněte.
Navodíme atmosféru. Podepíšeme? Ne. Slečna, jak se červená na mě, hezky, vidíte? Tak. No a teď konečně se bude dít ten zázrak, přátelé. Jste připravená? Ne. Otočte se na mě, prosím vás. Pozorně se dívejte. Nastavte ruce před sebe. Otočte je. Protřepte prsty. Chyťte mě. Pojďte pryč. Pojďte ještě trošičku. Tohle bude dívat. Můžete vyndat kartu a teď poprvé nahlas řekněte. Cítila jste to? Jo, ano. Přátelé, my jsme si právě teď dali neviditelný polibek a naše dvě karty se vyměnily. Okay. Zatleskáme naše asistence. Přátelé, já si s dovolením nechám na památku. Vy si můžete nechat na památku tomu. A ještě počkejte, poprvé na... Paní, vidíte ten výraz? To vypadá... Není to čaroděj. Přátelé, jenom řekněte, nejsme společně domluveni. Nejsme. Zborně. Tu stovku vám pak dám. Můžete se zpátky posadit. Zatleskáme ještě do naší asistence. Holky, kluci, chcete vidět ještě jedno kouzlo? Potřebovat pomoc. Ukažte mi, že máte svaly. Pochlupte se. Ukažte no. Svaly. To... Výborně, výborně. Výborně. Máme tady svaly? Máme svaly, jo. Máme tady svaly. Výborně. Dospěláci, do vás vidím, že děláte 100 kliků denně. Vy máte svaly, já mám čáry, to půjde. Máte rádi pohádky? Jo. Patryku, jakou máš nejoblíbenější pohádku? SpongeBob, to je náfobida na profesoru normálně. Tak, kamarádi, já vám vždycky ukážu na jednu z těch pohádkových postaviček a vy na mě zakřičíte, co to je za pohádkovou postavičku. Schválně si ji poznáte, jo? Tak co máme tady nahoře? Víla. Víla, jasně, tady máme. Kůň. Kůň. Trpaslík. Trpaslík. Princezna. Cože jste říkali? Víla a Málka, dokonce. Já jsem čekal kadeřnice. Simona. Tady máme vlka, kakulka, král, pane Slávik, ano. Co máme tady? Prasátko. Motýlek. Ne, pořádku, Ne, pod ním máme prasátko, poznali jste všechno. Kamarádi, poznáte, co je tohleto za knížečku? Poznáváte to někdo? Omalovánky. Omalovánky. Kdo si někdy v životě vybarvoval omalovánky? Já! Paní Záru se hnedka hlásí, že ty antidepresivní, nechte. No, můžete dát ruce dolů. Tak nejoblíbenější barva, Patriku, tvoje nejoblíbenější barva? Červená. Červená, slečno? Růžová. Posaďte se, slečno, růžová. Posaďte se. Tak, připravte si takhle ruce před sebe, jako když doma prosíte o peníze. No, jdi, slečno. A každý z vás umíte šeptat? Jo. Každý z vás teď pošeptá tu nejoblíbenější barvu do dlaní a až to budete mít, tak budete potřebovat ty svaly, protože ji pevně chytnete, aby vám neutekla. Tak jdeme na to. No, pošeptejte si do dlaní tu barvu. Pevně ji chytněte? Tak. A teď, když budete potichu a dáte si ji takhle k uchu, mně se líbí, jak asistujete. Dobrý. Zatřesete. Tak byste ji tam měli slyšet. Slyšíte ji tam? Ne. Tak na druhý půl. Já neslyším. Pořádně zahrkejte, pořádně. Nedám? Ne. To dobře, není. Tak umejeme si s nejoblíbenější barvou ruce mezi prsty. Najete si doma ruce, že jo? Takže jak se přizná hnedka, připravíme prstíky před sebe, protřepeme prsty, zamáváme kouzelníkovi, tak. A teď všichni společně zašeptáme zaklínadlo simsalabim. Simsalabim. Nastavte ruce před sebe. A zašeptat na 3, 2, 1. Simsalabim. Ne s ním salám, s ním člověče. S ním salám. Vy jste si dal salám hnedka? Vy jste si taky dali salám? Taky byste si dali salám? Jo. Fakt? Jak? Já jsem z Vysočiny, tak abyste mě nesnědli. Nadechněte se. Ahoj. Dobrý den. Vy to furt držíte, jo? Tak pořádně foukněte. Pane, pořádně foukněte.
co dejte fokat, ne, prskat, jsem to už říkal, takhle... Ten pán tam všechno rozprsknul. No vy se tomu smějete, ale kamarádi, podívejte se na to. Všechno tam je rozprsknutý. Zatleskáme pánovi. Podívejte se, co to je. Takhle si vyparujete umalovánky. Ještě jednou? Jo. Zkusíme to napravit? Jo, ale to není to. Tak ještě jednou, ruce před sebe. Nejoblíbenější barva zašeptat. Pení chytneme? Vydám. Umyjeme si s ní ruce. Připravíme prstíky. Pamatujete si zaklínadlo? Žádný salám. Žádný salám, jo? Žádný salám. Já vám to odpočítám a vzhledem k tomu, že tady je spousta dospěláků, to je jak na svatbě dneska skoro, tak dospěláci, vy to uděláte, jako to dělají na koncertě Lucky Bílé. Jo? Takovej dvojhlas. Ruce před sebe. Pořádně nahlasím salabim. 3, 2, 1. Simsalabim. Dobrý! Nadechněte se a foukneme. Já se taky zapojím. Tak, jestli se nám to povedlo, kamarádi, tak pak si pořádně zatleskáte, jo? Ale já to nechápu. A už tleskáte, jste to ani neviděli, já vám to musím ukázat, koukejte na to. Holky, kluci, chtěli byste vidět ještě nějaké kouzlo? Tak jdeme na to. Já mám nápad. Chcete vidět nějaké strašné? Chcete vidět strašidelné kouzlo? Přátelé, bojíte se strašidel? Tak já jdu pro něj. Obrovské strašidlo. Bojíte se? Růženka si myslí, přátelé, že je uvnitř kostka. Uvnitř pytlíčku je opravdu Rubikova kostka. Zatleskáme růžence. Růženko, umíte složit Rubikovu kostku? Jednu barvu. Počkej. To je naprosto prázdný pitlík, Patriku. Otočit? Jo. Tak musíte skandovat. Otočit. Dobře. Jenom pro vás. A pro Ružinku. Já se tady... Dobrý. No? Tašku, že jo? Otočíme, přátelé, i tašku. Na druhou stranu, jo? Co dolů? Zůru nohama? Abych vám to prozradil, vy to chcete prozradit? Jo!
Ano. Teraz je to len, že to máte tak chytrý děti. Třeba za tohle to už v Praze tleskali. Paťa má narozeniny, Paťa si dá. A vzhledem k tomu, že dneska slavíme narozeniny, že jo? Pojď ke mně, chlape, zatleskáme našim oslavenci! Požádáme! Viděl jsi to? To bylo první kouzlo, jsem jeden nutil tleskat. Dobrý, ne? To bylo mentální kouzlo. Tak kolikátý dneska slavíme narozeniny? Takže jsi ženatý. Má tady holku jenom. Má tady holku? Dvě. Ne. Dvě, říkám. Jste hnedka, má tady holku a hnedka on. Dvě. Můžeš ukázat na slečnu? Nemám tady žádnou. Žádnou, takže potenciál. Pojď ke mně, Patriku, pojď ke mně. My dneska tvým kamarádům ukážeme obrovské kouzlo, které jsme se společně včera naučili. Naučili jsme se kouzlo? Naučili. Zkontroluj šáteček, podívej se na něj ze všech stran, jestli je v pořádku, jestli tam náhodou není nějaký holoubek. Ne, jakože není jo, v pořádku. Jakože je v pořádku. Jo, dobrý, tak není tam holoubek. Ne. Dobře. Chytni ho tady, prosím tě, nahoře. Tak, zatřes s ním. Pořádně. O, pořádně, tak, super, super, dobrý. Uděláme kruh na jednu stranu. A budeš na prvně za chvíli. Tak, uděláme kruh na druhou stranu. Tak, a přátelé, za malou chvíli vám Patrik ukáže obrovské kouzlo, ale já se s vámi chci domluvit. Nesmíte mu říct, nebudete pak nikdo křičet, protože vy všichni uvidíte, jak Patrik udělá obrovské kouzlo. Nesmíte mu to říct. Neřeknete? Nesmíte mu to říct. Dobře. Patriku, ještě jednou zatřete jí s šátkem. Zakruh na jednu i na druhou stranu. Hoď prosím tě šáteček do pytlíčku. Tak, jasně, super. Připrav si ruku a teď řekneš abrakadabra zmys. Abrakadabra zmys. Výborně. Pojď se postavit tady trošičku sem a podívej si na to právě teď. Jsi nechal přecestovat šáteček! A ten šáteček přecestoval, víš kam? Já nevím. Podívej. Zatleskáme Patrikovi! No počkej, ještě tady ten. Chcete to vidět ještě jednou? Můžeme, Patrik, ukázat ještě jednou? Jo. Dáme šátyček. Šátyček. Užívej si, dávej pořád. Co to je zase tohle? Dobrýž to, prosím tě. Tam je normální, no tam je zip. Jsi mě neřek. Každý správný kouzelník potřebuje kouzelnickou hůlku. Patriku, mám tady jednu pro tebe, počkej, počkej. A máš mi kouzelnickou hůlku. Tady máš kouzelnickou hůlku, vezmi si a s tou kouzelnickou hůlkou. Necháme zmizet konečně ten šáteček. Co to je? Co to je? Co to je? Co to je? Vezmi si hůlku. Tak zvadla. Zatřes. Šáteček do pytlíčku. Připravíme si kouzelnickou hůlku. Chytni nahoře. A jdeme vařit polívku. Abrakadabra. Musíš vařit polívku, tak? Abrakadabra. Zmiz. Kamarádi, právě teď jsme nechali zmizet šáteček, je to tak? Jo. Jo. Oh. Už můžete Patrikovi zatleskat! Nechal zmizet šáteček, že jo, jenom vytání, že tam, že tam nic není, aby jsme jako to... Cože? Cože? Zatleskáme Patrikovi! Patriku, kdež mi písne? To
balóny, tak počkej, já ti vyrobím zvířátko z balónku, abys neodešel s prázdnou, kamaráde. Já taky. Domluvíme se, že když budete hodně, budete sedět, tak třeba taky dostanete. Tak Patriku, máme tady černou barvu, podrží na malou chvíli. Patrik nechal přecestovat šáteček! Balonek! Člověče! Jsem si vybral teda dobrýho kouzelníka dneska. Co máme tohle za barvu, kamarádi? Žlutá! Růžová! Růžová! Schválně si poznáte, co to bude. Pes! Párek s ocáskem? Pes! Koukám, tady opravdu máte hlad dneska. Pes! Pes! Tohle bude... Miška! Všechno nejlepší! Zatleskáme našim oslavenci! Můžu se zpátky posadit! Holky, kluci, vy byste chtěli taky balonek, jo? Ze skleničky, z vody. Přání se mají plnit, tak jsem jí ukázal něco takového. Všichni na nás řekněte, prosím vás, abrakadabra. Abrakadabra! Pořádně na vás. Abrakadabra! Tady, Gabi, Tady. Gabi, běž za Leonko. Hej!